Hector Barbossa je jedním z nejlepších pirátů, kteří kdy žili. My se dneska podíváme na jeho život od bratrského sněmu do jeho výpravy, na které se chtěl pomstit Černovousovi. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a jdeme na to. V minulém videu jsme skončili zavřením Kalypso do cely na Perle. Zanedlouho poté loď připlula do zátoky vraků, kde se konal bratrský sněm. Barbossa tento sněm svolal a tak i vedl jeho program. Ze začátku piráty utišil dělovými koulemi, kterými bouchl do stolu. Následovalo vybírání všech tolarů, protože piráčtí vůdci museli dokázat svoje právo na slovo. Po vyndání Raggedyho oka jako Hectorova tolaru se ale objevila Elizabeth, která oznámila, že Southank je mrtvý a ona je novou kapitánkou císařovny a zároveň také novým pirátským vůdcem. To se nelíbilo především Jackovi, ale Elizabeth se nedala zastavit a řekla s němu o armádě Cutlera Becketa, která čekala před zátokou vraků. Paní Chingová namítala, že město vraků je dobře zásobená a téměř nedobytná pevnost, takže není důvod, proč by měli bojovat. Zátoka vraků je nedobytná pevnost, proto není třeba bojovat, když se k nám nedostanou. Do rozhovoru se ale připojil i Barbossa, který navrhnul to, kvůli čemu s ním svolal. Propuštění Kalypso z jejího lidského těla. Část pirátů s Barbossou souhlasila, ale zbytek byl proti tomu, aby ztratili vládu nad mořem lidé. Rozpoutala se tak hádka, kterou musel Barbossa zastavit vystřelením z pistole. Ticha využil Jack a navrhnul bitvu, díky které by piráti mohli utéct ze zátoky vraků. Barbossa ale Jackovi připomněl, že válku smí vyhlásit jenom pirátský král a tím nikdo od prvního sněmu není. Hector také přivolal kapitána Teaga, strážce zákonníku, při jehož přítomnosti se rozmohlo v sále ticho. Teag po prohledání zákonníku potvrdil, co Barbossa říkal a Jack proto navrhnul, že budou o novém králi hlasovat. Piráti se tomu jen vysmáli, protože každý vždy hlasoval jen pro sebe a tak začal každý říkat své jméno. To ale změnil Jack, který řekl Elizabeth. Elizabeth Swanová. Co? Já vím, zvláštní, co? Všichni ostatní ale hlasovali jen pro sebe a tak se Elizabeth stala novým pirátským králem. Piráti se vydali ke svým lodím a připravili se na bitvu s Lordem Cutlerem Becketem a východoindickou obchodní společností. Ještě než souboj vypuknul, byl ale parley, na kterou chtěl Jack. Barbossa, Elizabeth a Jack za piráty a Beckett, Will a Jones za východoindickou obchodní společnost se tak sešli na malém ostrůvku, kde se dozvěděli o tom, kdo doopravdy koho zradil a kdo jaké měl plány. Elizabeth také navrhla výměnu Jacka za Willa a protože byla pirátským králem, tak proti tomu nemohli ani Jack, ani Barbossa nic dělat. Hector tak pohotově vytáhnul svou šavli, se kterou useknul Jackovi jeho tolar. Opičák Jack ho ze země sebral a Barbossa ho později přidal k ostatním tolarům, které se po sněmu nenamáhal vrátit ostatním vůdcům. Ničemu. Když se všichni vrátili na Perlu, tak Elizabeth a Willa čekalo překvapení. Barbossa totiž připravil rituál na osvobození Kalypso a zbýval mu tak už jen bývalý Saofengův tolar. Ten strhnul Elizabeth z krku, spolu s Raggedym uvolnil Kalypso z lidského těla a splnil tak dohodu, kterou s Tyou Dalmou měl. Osvobozená Kalypso ale odmítala pomoc těm, kteří ji drželi uvězněnou v těle a pirátům tak nezbývalo nic jiného než postavení se Becketovi. Elizabeth měla řeč k posádce Perly, kterou motivovala, aby šli příkladem ostatním lodím a postavili se bludnému Holanděnovi. Kalypso mezi tím vytvořila vír, ke kterému se obě lodě vydali. Máme příznivý vítr, co potřebuje víc? Barbossa, který stál za kormidlem, navedl Perlu přímo do víru a to samé udělal i David Jones, který řídil Holanděna. Obě lodě tak kroužily a střílely po sobě, až se dostali dostatečně blízko na to, aby se posádky mohly zhoupnout na laně a dostali se k nepřítelovi. Nastala bitva, při které musel Barbossa bojovat s řadou vojáků a členů posádky Davyho Jonesa zároveň. Situaci mu ani moc nezlehčili Will s Elizabeth, kteří chtěli, aby je oddal. Barbossa tak během zabíjení nepřátel úspěšně stihl spojit dohromady tyto dva mladé piráty, což by se jen tak někomu nepovedlo. Když se Perla s Holanděnem zapříčinila stěžněm, tak Barbossa přikázal Pintelovi s Raggedym, aby vystřelili na Holanděna a jeho stěžeň zlomili. To se podařilo a Perla unikla potopení ve víru Kalypso. Táhne nás dolů! Dělejte, nebo skončíme v pekle! Jack, který se na poslední chvíli dostal z Holanděna na Perlu, začal rozkazovat, aby loď v útoku pokračovala a vydal se proti Endeavour. To ale Barbossa odmítl a začal se s Jackem hádat. Během jejich rozhovoru se ale vynořil bludný Holanděn a ukázalo se, že jeho novým kapitánem je Will Turner. Perla s Holanděnem po boku se tak vydala proti Endeavour, které Beckett ani nedoskázal, aby vystřelila. Piráti tak souboj s východoindickou obchodní společností vyhráli a všichni, včetně Hectora, začali oslavovat. Elizabeth se pak vydala na jeden den na ostrov s Willem a Barbossa se s ní rozloučil jako s Elizabeth Turnerovou. Perla se pak vydala do Tortugy, kde byl Jack tolik zaměstnaný místními ženami, že si nevšiml, že mu Barbossa znovu ukradl loď.
Moje loď je nádherná a rychlá. A velká. A pryč. Hector tak s posádkou, ve které už nebyli Joshimi Gibbs a Jack Sparrow, vyplul na moře. Posádce se ale nelíbilo, že Jacka nechali znovu vysazeného a také, že nevědí, kam a kudy vlastně plují. Barbossa se tak chystal jim ukázat mapu, která je měla dovést k pramenu mládí a nesmrtelnosti. Když Malkun mapu ale roztáhl, tak zjistil, že si Jack její nejdůležitější část vyříznul a posádka se tak musela vrátit ke klasickému životu. Při útoku na neznámou italskou loď Barbossa získal deník Galilea Galilei, ve kterém byly pokyny, jak najít legendární Poseidonův trojzubec v jeho hrobce. Vy zase máte možnost získat hru LEGO Piráti z Karibiku, pokud napíšete do komentáře slovo Galileo. Pokud chcete urychlit doručení výhry, můžete také slovo zadat na kalendář 2021.perlavlahvi.cz. Která ale na deníku zajímal hlavně drahokam a zbytku takovou důležitost nepřikládal. Někdy v této době se také Barbossa stal otcem. Jemu a Margaret Smithové se narodila dcera, kterou se Barbossa rozhodl pojmenovat Karina podle nejjasnější hvězdy na severu. Matka ale při porodu zemřela a Barbossa nechtěl dítěti zkazit život a tak se rozhodl dát Karinu do sirotčince. Před dveřmi kromě nemluvněte nechal i deník Galilea Galilei, protože doufal, že drahokam na něm usnadní jeho dceři život. Margareta umřela. Pozbíral jsem poslední kousky cti, co ve mně zbyly. Dal jsem to dítě do sirotčince. Asi 15 let po bitvě ve víru Calypso plula Perla kolem Hispanioly. Loď však byla nečekaně napadena pomstou královny Anny, plavidlem nechválně proslulého kapitána Černovouse. Perla se pokusila bránit, ale Černovousův meč byl silnější. Barbossa sice vydal příkaz opustit loď, ale Lana z Perly začala utíkající posádku chytat. Barbossova pravá noha byla při jeho pokusu o útěk chycena a Barbossa se rozhodl si ji useknout, protože to pro něj bylo příjemnější, než co by se stalo, kdyby se dostal k Černovousovi. Hector tak s jednou nohou unikl, ale nevěděl, co se stalo s Perlou. Po tomto setkání také už nebylo jeho cílem dostat se k pramení mládí, ale pomstít se za ztrátu nohy a lodi. Bez nohy, Perly a posádky ztracených v bitvě tak bylo pro Barbossu těžké jako pirát dosáhnout svého cíle. Hector se tak rozhodl, že se stane privatýrem a bude sloužit britské koruně. Jeho minulé trestné činy tak byly zapomenuty a Barbossa se dokonce i seznámil se samotným králem, který mu svěřil loď Providence. Barbossa také v této době vyměnil svou starou dřevěnou nohu za novou, do které si mohl nalít rum. Taky chci protézu. Poté, co Španělé získali informace o pramení mládí, byl do královského paláce dovlečen Jack, který měl vědět o poloze tohoto místa. Setkal se tak s Barbossou, který byl touto misí pověřen. Jack se hned začal Barbossy vyptávat, co dělá a co se stalo s Perlou. Hector mu řekl, že ji ztratil spolu s nohou. To Jacka rozzuřilo, ale než se stihl dostat k Barbossovi, tak ho stráže zastavili. Rozhovor ale moc dlouho nepokračoval, protože ho Jack ukončil poznámkou k Barbossovi paruce a provedl další ze svých legendárních úniků. Všechno bych pochopil. Až na tu paruku. Barbossa ale musel na příkaz krále pokračovat ve výpravě a na loď Providence tak naverboval početnou posádku. Byl také donucen jednat s Joshimim Gibbsem, který měl Malkun mapu a znal tak cestu k prameni. Při rozhovoru ale Gibbs mapu zapálil, protože nechtěl být oběšen a Barbossa byl tak donucen ho vzít do posádky jako navigátora. Providence tak mohla vyplout a vydat se za pramenem. Během cesty byl Gibbs předvolán před Barbossu, aby mu potvrdil, že drží správný směr. To ale ani nebylo potřeba, protože se v ten okamžik na obzoru objevily tři španělské lodě, které ale britskou loď ignorovaly a pluly dál za svým cílem. Barbossa si uvědomil, že to znamená, že jim zničení jejich lodi nestojí za ztrátu času a rozkázal proto, aby pluli rychleji. Držíme správný kurz, Gibbsi. Jo, je správný. Tamhle je důkaz. Líbilo se vám video? Pokud ano, budu rád za odběr a jestli chcete další díl s životem Hectora Barbossy, nezapomeňte napsat do komentáře Chci Hectora.